Středa. Zkouška pro opravdové chlapy. Díky tomu, že jsem byla jedináček, tak já jsem vždycky chtěla minimálně 4 děti. Pro ty neskušené. Mě vadí prostě hlavně čekání. To je prostě moje smrt. Pro ty netrpělivé. Všichni budeme zdraví, budeme se smát, tak ten den začnu být táta a budu šťastný. I pro ty ošlehané životem. Papa, lásko moje. Už jsi tady byl. Kde bych měl být? Malé lásky. Premiérový díl ve středu večer na Nově.